Zbus tady Bertus, vítejte u hry SnowRunner, mám tady další pokračování ze série z modu Meteor. Dneska potřebuji dokončit ten jeden úkol. Dělám to vlastně v jeden den na hraní díly tady. A musím to naházet na všechno, protože toho tam budu potřebovat hodně v tom přístavu. Zvláštní, že tam nikde nejde naložit. Asi něco nemám hotový a kvůli tomu to jak pizza si musím vozit odsud. To ještě odsud budu vozit jiný věci, že ano. Takže je to všecko štreka. Hele, já vám tady povalím stromeček. Sorry. A teda, fuj, pod tím jsou to jako prase už. Máme ráno raníčko, takže cestu se nám rozhodní. Já to zase tady musím profrčet po tyhle tý mapě. Což všichni znáte, že ano, na spaměť, poslepu, kromě mě, občas se musím podívat do mapy, stále ještě, abych si nesplet v odbočky, jak se občas stane, ale tak to se stává i v lepších rodinách, že se někdo splete, že jo. Hlavně zas někde nezakopnout, a tak tady to je v pohodě, jo. A kuk, jak to valí krásně. Joj, ty vole. No, perování jde do háje. Převodovku jsem nechal terénní, jo. Nedával jsem silniční, vidíte sami. Ten jsem to z hrovínka pěkně rozjelo. Takže já to tady musím provalit tohle mapou. Bez většího zdržování. Akorát, že teda teďkon nevím. Jak já to tam na ty mapě udělám. Tak teď mám sightny, tak teď bych se převrátit nemusel. Ale nemůžu s tímhletím vlakem jet tamtou cestou příšernou. Takže já s tím asi sjedu dolů. Nechám to dole. A pak to nějakým způsobem někde použiju. Do dalšího nějakého úkolu. Tak jeď, vole. Jsi nějak zpomalil. Křáp, vole. Teď mám vyplou tu misi, protože jsem se, nebo vyplou, já jsem ji nevypínal. Jo, mně se to vyrušilo vlastně, protože jsem dělal tu druhou, no nevím, co mi to udělá, protože to dělá pičoviny, občas tenhle mod není doladěný, jsou tady chyby, které teda mě docela začaly srát. Pokud je o ty úkoly, že většině to musím jak debil tam mít auto, pokud si to chci odložit. Nebo prostě na to místo dojet, abych si to znova aktivoval. Jako to už mě teda sejří. No tak hele, já tohle tady dál zdržovat nebudu. Povalím a přístavu to zapnu. Tak já se tady blížím k tomu mostku, kde jsem v minulý epizodě, co jsem nenahrával vlastně. Jsem tam s autem to zapíchl, tak jsem zvědavý. Jedu schválně s tím samým, jestli to tam opět zapíchnu, takže asi, nevím, fakt nevím, ale já mám větší gumy, tak myslím, že ne. Jo, zapích. Opět jsem to tady zapích. A to mám větší gumy. Takže pokračuju dál na hranice bahnitého světa. Takže, jsem teda v přístavu. Zavedl jsem úsporný režim, takže jsem nastartoval, abych sjel z kopečka, ale no, moc tady asi neušetřím. Tady se musím rozjet. Zase. Jako ušetřil jsem nějaký palivo, nevím, jak se mi to povedlo, ale měl jsem menší spotřebu. Tady je hromada. Opět úsporný režim. Ne, nejdu s kratkou. Hej, proč startuješ, vole? Teď jsem chtěl jenom přibrzdit. Já nesmím brzdit teda, jo. Haha. Ještě, že to je skopečka. Ale nevím, ty šutry mě asi nenechají. Co? Já chci jet. No nic,
Musím jet. Čili se nechám dole a ty náhradní díly dovezu na to potřebné místo, kam to chtějí. Tak dám aspoň neutrál. Zase se mi to oddálilo. Tady stejně bych musel zpomalit kvůli těm panelům. Když počkej, kudy já jsem chtěl jet? Já už to přejel. Já nemůžu zase tak daleko jet. To musím nechat tady. Přívěs. Nele za mnou. Jedeš. Co za mnou lezeš, vole? On se mi nasere do cesty. Zapomněl jsem vytáhnout klíny, že? Ne, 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 se nepřevrátí. Já to asi zkusím tudy dolů. Prc. Ty vole, to, co to je? Šmarja. Tak tady to pěkně zabořil. Co to tady máte? Nekonečný bahnu nějaký. Ty vole, si jdu to? No tak to asi nesjedu. Zkusím to tudy. Tady teda ten terén stojí za nic, to jsem sem spanali a nechali tady bláto. Ty vole, ty kořenáče. Ty bych zakázal. Takže teď musím frčet tudy. Abych se dostal tamhle. Odsud tam. A budeme tam. Hlavně ať dá palivo. To ještě dost. Maria. Maria, pano. Tak a teraz. Aha, aha. Čky. No to je. To je tady na potřeboval nějakou nejkratší cestou. Že by tamhle tudy? Je to vypadá nadějněji. Jen se vyhni tomu velkému balovanu, co tady je. Hele, tady to ještě neznám. Do prdele. Naštěstí jsem dopadl tak, že jsem zůstal s nastartovaným motorem. Opět se mi zkrátka vyplatila, že? Prosím tě, už se nepřevrať, jo? To byla rychlovka, to jsem ani nemusel vypínat. Takhle rychle jsem snad ještě náklad nenaložil jako teď. Já si jdu rovno natankovat. Jestli tam ještě zbývá nějaký palivo v tom přívěsu. Kde on je vlastně? On je... Jup. Tamhle je. Takže furt do mě.
Já už ho vidím, dítě tady na mě čumí, mě řve, tady jsem, viď? Trupte na poplach, trupte na poplach. Nevím, proč ho připoju, no to je jedno. Otankuju. Opravit. Není čím. Vše. Odpojit. Tak a budu mít archiv hotový. Třikrát sláva. Tady čekáte na ten obr návěs. Jo, pak mě zase čeká to hledání, že jo? Zajdeme k ubikacím a tam to vyložím a pokračování. Uvidím, co si najdu pak příště za úkol. Oh. Fáze dokončena, ty krávo. No masakr. Zvláštní náklad, obrnění vozidla. Jo, to je všecko odsaď. Zvláštní náklad. Že já tam sjedu. Tak, pokusím se naložit ten super zvláštní náklad. Snad to zvládne. Pro jistotu aktivuju kotvičku. No a snaž se kam, musíme to tam narvat. Já si říkal, kdo ví, odkud to budu tahat, nakonec to mám tady po ruce, takže to je úplná paráda. Co to? Co to? Aha, já to chcípnu. Proč? Proč to cíplo, to teda fakt nevím. Asi jsem něco nechtěně zmáčkl. To je hned, že? No. Tak takhle jsem si to zrovna nepředstavoval. Bim bom. Bim bom. Tak snad to půjde. Hele. Jo. Pravý měřáb. A kde jsou ty vraky? Tamhle, hele. Já ho můžu vzít rovnou jeden, ne? Kam, tak já vám je dovezl, že je opravíte a nakonec se fláknete tady do příkopa. No to snad není možný. To snad není pravda, tak vy s tím takhle zacházíte, jo. No jo, tak co naděláme? Šup. Čekej. Jelikož ho potáhnu za sebou. A dobrý. Bude zajímavý pohled na to teda. Přeprava. Přeprava jednoho obrněného vraku. Ty vole, to není moc. To není moc dobrý. Co ten slou bude mu vadit? Trošku jo, no. Jo,
Já ho potřebuji ještě zvednout. Že to už nezvednu. Teď. Teď to bude lepší. Teď bude víc za mnou. Jedem. To je prasárna. No fuj. Tak když není zbytí, tak co? Já mám tady přívěs a nebudu kvůli němu lítat přes půl mapy, abych tady někde sehnal přívěs a hodil to na něj. Stejně vlaje jako vlajka. Ježiš, pacha. Tyjo, teď jsem se bál, jestli se tam vejdu, jestli nepojedu po zadních, ale dobrý. Tak hele, mám tady tohle. A já kratší uvolním. Zvláštní náklad, máte ho tady. Super. Ne. Ovládání. Šup. Šup. Naložit. Otočit. Počkej, co blbneš. Šup tam s ním. Zabalit. Zpráva. Jedno autíčko. Už. Doufám, že tu neprorazím gumu. Tak mám rezervu. Ne, nemám. Ještě si jdu pro to druhý. Jo, ptáci a sdělená lety. Ty vole, co to je? To nemůže někdo uklidit. Jo, bomaják jsem se zasek, ty vole. Tak. Šupnu sem druhýho. Zabalit, no krása, teď už hřab můžu taky zabalit. Hned to ušetří spoustu času. Když je do tadyhle kousek. Zase odvíst. Archiv bude hotový. Snad už. Zovám ten druhý vrak, už se nám stmívá nejvyšší čas to zabalit. A jít spínkat. Počkej vole, kam jsem se to vydal, pro boha. Kam jedeš vole? Měl jsi náhodou doleva? No tak si dáme vejlet no. Tak to tady obklíčkuju. Tudy skoro nejezdím. Tady jsem ještě plot neboural. Ty vole, co to zase bylo? A tady nějaký bunkr taky. Tudy já právě nejezdím, tak to tady ani neznám. Bacha kámen. Křáp vole přes něj. Těsně vedle. No, šup. Tolik místa, fantastické, možná toto nepředělám jen na archiv, ale rovnou celému muzeum, co ty na to. Schutí do toho, tak rád bych to viděl, jo. Ale pochybuji, že se tady něco změní. Takže.
To je celý. Vypnout motor. No a myslím, že to je asi tohle dílu všechno a další díl si necháme na příště. Tady to je stále zamčený. Ty krátery a tohle to, no. Tak jo. Z tohle dílu to je všecko, doufám, že se vám jde jako dílu. A uvidíme se zase příště, kdo nemáte odběr, dejte odběr. Dejte like, pokud se vám to líbilo samozřejmě a dát si všecko. Mějte se. Čus.